Co je to byt? No, byt, řekne vám někdo, to je prostor, kde bydlím. Prostor, ve kterém žiju, že jo? A řekne vám dokonce, my máme byt 3 plus 1, 4 plus 1, nebo 1 plus 1. Vyčíslí vám počet čtverečních metrů jednotlivých pokojů, ale to je pouze organizace toho prostoru, to jsou jenom čísla, suchá čísla. Ale já bych řekl, že byt je organismus prostoru. Já bych šel ještě dál, já tvrdím, že byt je bytost. Bytost, se kterou žijeme a které musíme pozvolna porozumět a kterou musíme vyladit na svůj způsob bytí. Já, když přijdu někam jako host, tak já strašně rád se dlouho procházím a všímám si všeho, co tam mají. Protože si říkám, to je výraz jejich bytí. Tady mají tohoto malíře, to je zajímavý, tady tuhle knížku, patrně mají rádi, že jo? Tady mají zvláštnost takovou nějakou, to bude nějaká vzpomínka na něco. Procházím se a taky mám rád hosty ve svém bytě, kteří přijdou a neposadí se hned a nečekají na příděl pohoštění, ale kteří se ptají, proč tady máte tohle, a co je tohle, jsou kamínky z moře a z kterého moře, kdy jste tam byli, kteří se zajímají. Byt je bytost, která s náma žije, která námi žije, kterou my ožíváme a teprve tam, kde dojdeme plného porozumění s ní, teprve tam může dojít k takové harmonii mezi člověkem a jeho bytem, teprve tam se byt může stát domovem a jeho vlastním prostředím. A já myslím, že tohle je především dílo ženy. Žena má vytvářet z bytu domov a z domova útočiště a vytvářet samozřejmě v kompromisech s mužem, to je všude, něco, s čím pak oba souhlasí a co oba mají rádi. A já nemohu než připít své ženě za dílo, které vytvořila kolem mě, za dílo, které je bytem, domovem, útočištěm a připít na bytost svého bytu, na bytost našeho bytu. Ten tvůj příbytek patřil tedy bytosti tvého bytu? Našeho bytu. Já jsem bytost tohoto bytu. Už dlouho? Proč se ptáš? Nebyla jsi tu vždycky? Ne. Rodila jsem se tady, rostla, dostávala svou podobu a povahu. Tohle tady taky nebylo. Co to je? Klenotnice, tak se to jmenuje. To je plastika mého přítele Vladimíra Preclíka. A tady další, to je obraz od Jaroslava Králíka. Dvě kolářovy koláže, tak tu přibývaly a tak si tu i ty rostla. A tam dole? To je kožená plastika od mého přítele Honzy Brabence z Vídně. Kožená? A ještě k tomu z kůže. To je obrázek chodské skříně, ovšem kombinovaný obrazem Salvadora Dalího, Jiří Kolář. A kdo je tohle? Spíš se ptej, co je tohle. Neznámá secesní kráska. A ten přístroj? Fotografický. A fotografuješ? Ne, už ne. Ale kdysi prý u něj stál sám Josef Sudek. To koupil můj syn, jel do Mělníka koupit starožitný stůl a koupil tohle. No tak stůl by byl praktičtější, ale tohle je krásnější. Plné památek, co? Dřevička z moře vyplavená a další mořské vzpomínky, kamínky. Já mám rád kamínky od moře, od různých moří. Tohle je další plastika Vladimíra Preclíka, červený květ. A další dřevíčka, nádherně pokroucená příbojem. A kamínky, kamínky. A další kamínky. Pro tebe. Díky, patří tedy mně? Ano, a zdobí tě víc než drahokamy.
tyhle zelené? Ty jsou z Řecka. Jan Werich a Jiří Trnka. Werich postojí mušketýr, který tasí, nebo malíře, který maluje, a Trnka jako by říkal, kdy už přestaneš blbnout. A tohle to je muž, který rozveselil miliony. Jeden z bratří Marxů, Groucho Marx. A kolik lidí rozesmály tyhle smutné oči? To je Buster Keaton, Frigo. Tak toho bych už nepoznala. Tak je to pravda, že komici bývají k stáru melancholiky? Ano, a tady máš další důkaz. Usmívej se, dívá se na tebe Frédéric Chopin. A další? To je taková moje malá galerie Jindry Ulricha, velkého mistra malých formátů, a taky pro tebe. Ten ptáček je Ulrichův a tvůj. Co bys nám řekl o své ženě? Už jsem o ní řekl dost. Někdo tvrdí, že až moc. Kdo třeba? Třeba právě ona. Ale tohle už není v kuchyni. Ne, ne, to je pokojík našeho syna. Dřevíčka vytvořená příbojem? Ano. To je tvoje pečetítko? Ano. Šli jsme koupit pečetítko a koupili jsme tuhle sedací soupravu. A tohle jsou moji malíři. František Doležal. Karel Walter z Tábora, jeho český krajinář. Adolf Vondra, můj přítel. Moje žena dlouho nechtěla ty moderní obrazy do bytu a vymlouvala se na tebe. Na mne? Mně se líbí. Patří k tobě samozřejmě a ty k ním. A tohle je kořen z Malty. Vozím si odevšad tyhle přírodniny. Jednou jsem vezl z Jugoslávie 9 kilo kamínku. A tohle je pokoj tvé ženy? No to je vidět, že je na všem. To je klekátko? Ano, to je klekátko a v něm je zavřený televizor. To je výhodné. Když je blbej program, zavřu dvířka, nemusím to vypínat. Thank you.
vzpomínky? Ano. Tady jsem si slepil dvě titulní stránky časopisu Divadlo. Jan Werich a já. Tady je Kytička z Provence. František nepil. Moje matka. A tady? Další z mých malířů. Bohumín Matal, člen skupiny 42. Jezdil jsem za ním na jeho mlýn v Doubravníku u Brna. Sedávali, popíjeli červené víno. Taky jeden z těch, kdo nás už opustili. Maloval tato harabordí, jak říkával, předměty létající vzduchem, které nás vlastně ohrožují. Můžeš nám prozradit, co píšeš? Ne, ale všimni si, že píšu všema dvěma. Vedle je můj psací stůl, ale u něj jsem ještě nenapsal nic. Hlídá ho Woody Allen. Nebojíš se téhle ženy? Ne. Je to jeden z mých obrazů Josefa Lieslera. Znáte je? Poznávám. To je Gerard Filip a ty. Já jsem ten vlevo, pro jistotu. Recitovali jsme tenkrát spolu báseň, to je strašně let, Eliárovo báseň Svoboda. On francouzsky a česky, samozřejmě. A tohle je vnučka Adélka. Tvoje vnučka? Ano, říká mi dědečku, je to naše vnučka. Mé ženě říká babičko. Klauni. Klauni, moje láska. Soška Harlekína, kresby, další od Františka Tichého. Fotografie velkého klauna Groka a kresba, která mi byla věnována Vladimírem Renčínem. Jmenuje se to Blaničtí klauni. Paní mých snů. A dvakrát. Jednou jako název Bontempelliho knihy a podruhé jako fotografie. To je imaginární portrét básníka od Josefa Lieslera. A imaginární portrét ženství od Adolfa Vontry. Ženství? Ano, to věčné ženství, za kterým jsme neseni výš, jak říká Goethe. Koláž. Moje. S laskavým svolením majitelky mé ženy. Další malíř. Ano, to je Adolf Born. A tohle je moje hlava od Slávka Aibla. V době, kdy jsem byl v nemocnici na operaci, se jí mojí žena trochu bála. Připomínala prý posmrtnou masku. Tak jí nasadila klobouk a má ho dodnes. Ale tohle oko... To není tvoje. Ne, to je jednak oko Josefa Lieslera jako autora a jednak oko Salvadora Daliho jako osobního majitele. A tohle je Vilda Plocek, Vilém, aby neříkal, že ho oslovu příliš familiárně. Vilém Plocek, malíř říčních břehů a poetiky lodí.
vzpomínky. Minulost, přítomnost. Jsou tady všichni. A všechno je jeden čas. Minulé se stává přítomným a budoucí bude minulým. Myslíš, že nám spolu bylo dobře? Já to vím.